Ty máš to nevzal odpovědně, ale on si ještě nespal. Spíš ne. Nespal jsem. Já jsem to hlavně vydělal, proč jsem to byla jen tak. Já jsem sám, ale já mám dneska. Tak pij a přijď. Včera zaplatil jsem to. Pejbor je tady. Právě, že jsem to nemůžu vidět, ale tak.
Ale to musíš odpůjčit, že to je dobré, když to je.
No to nevadí, vole. No, kečby já padu, pro mě se chceš. Jo? Pěkně, Pauli, člověče, čumíš na to tam. Poďka, Evo!
jsou lepší, jestli nebude nahrávat, tak to nakopávají. Dobrý den, to byla kachna nějaká, ne, zase koupěří. Ne. Já byla od rána vydechá na zahrádce. To je krásně. Vryzala jsem boudu. Vytáhni dopředu. Jen na mě vyskočila myš, ty byla tam hrbala. Jo, neposlyšel se. Tam ty se vyděl. Víš teď, co se jde? To se mu stalo hladno. Vydají teplíčko. Ale běž po ladě. Co ten malík nám hraje? No hraje, udělal ty šikovny. Byla hluba hodnička. Já znám minule taky, Jirko. Jo, tak. Já, že jsem tady taky jednou viděla na pivo. 29. 10. hra. Platí! No, v hale hrajou tady pět malých. Jo, paní ty. Yes! Oni ve 12. dali góla a tím se zápas otočil a skončil. Tu jsou tady ty smrky. Tu už zalezli do toho hodně. Asi budeme taky skupovat. No to víš, který tam je stačí. Dobrý den. Či hráli sami, nepřihrávali si. Jde, půjde nám! Jste pozoroval včera na Bčku, můžu na někoho nahrávat. Ten má jednoho a víc se nenahraje. Pak se zamotám do zvědá a se budou udalo. No, mi to nevadí, no, to je nic. Dobrý, dobrý, jdem, jdem! Nejlepší perver, to je mladý. Nejlepší, nejlepší, nejlepší. Rychlej! Chci si nahrát, nebo...
ještě Matěj, bojo. Se mi líbí ty maličky, jak umí běhat ty malé, a jak si umí přihrávat jej kopat. Ty malý, ty jsou... Zajdi to nahrává před sebe. Se měl znát. Vyřídím si jednu věc a potom jdu na druhou věc, ne? Ahoj. Ano, hodíčko. Dobijajte! Zapomnijte,
první polovinu chytal taky. Tam sedí Přemíč taky, já už sedím na Ašku. Ašku má velkou věku. Rozhodčí přišel, ale... No, už tak dlouho nebudeme. To byla pěkná branka, Půlko. Vy? To byla pěkná. To se vidí jenom v Plzni. Nikde jinde. Vai, pessoal! Vai, pessoal! Vai, pessoal!
zaber! Co? Už čeká ho zaber! Jste! Andrej, máš čas. Já nevím, já jsem ho měl doma vypraný. Get the pizza!